Ale já jsem to říkal, vidíte, já fakt nemůžu, já musím do servy. Ale sorry, já vůbec nestíhám. Mám ne, hele, já píte fotbal. No a on mi řekl, ať přijdu. Co jsi mu řekla? No nic, že nemám čas, že jdu na preventivní vyšetření ledvin. Co si děláš srandu? Ne, nedělám, fakt. Ledviny prý nebolí, tak chci vědět, že je mám v pořádku. Nechte se i vy preventivně vyšetřit. A pokud opravdu nestíháte, alespoň věnujte 2 minuty online testu. www.ledvinovakalkulačka.cz. Máte zdravé ledviny? Je to vaše volba.